No, tak se pohodlně usaďte. Budeme tady mít takovou rychlovečku, rozbalovečku. No, pohodlně si sedněte, něco si nalijte, kávička, vínečko, pivečko, co je libo. A co tady tu máme? Máme tady napsané Mareka, to jsou já. A toto je balíček z toho, z Temu. Všetci objednávají z Temu. Proč si neobjednáš něco z Temu? Tak já si něco objednám z Temu, není problém. No, co k Temu potřebuju z Temu? Nic, mobil, tak jsem si objednal. Objednal jsem si hovadinu a měla by to být pájka, páječka. Páječka by to měla být. Balík stál 200 korun. A máme tam pájku, páječku. A máme tam ještě druhý předmět. Podíváme se na toho druhého předměta, co jsem to objednal vlastně. Co jsem to objednal? Jo, to jsem objednal vlastně na ty byty, ten čudl takový, zajišťovací nástavec na byty. Byty, tato byty. No, takže takový čudl na ty byty. No a k tomu vlastně tu páječku, no. A nebo k té páječce ten čudl, to už jak chcete. Ale já jsem to objednal asi opačně. No a my se na tu srandu vrhneme společně. To je paráda, ne? To je boží. A my tady nemáme zaškrklé ani. Která varianta barevná to je? No, normálně lidi. Horko je tam jak v pekle. Já jsem strašně rád, že tady mám úplně příjemně. Já jsem tady zaplul do pitevny, tyjo, a je mě tady parádně. Není tady vůbec horko. Tak, to dáme na bok. A jdem to tadyma to jdeme rozpitvat. Rozpitváme to. Baví vás rozbalovat věci? Mě jo. Jakože, ale šlo to docela dlouho a nic jsem s tama neobjednával. Vždycky si tam zatočíte kolem a vždycky něco vyhrajete, to už je podezřelé. Tak moc tomu nedávám. Ty jo, oranžová varianta. Moc tomu nevěřím. Je to spíš taková sranda, si myslím, jo. Tak uvidíme, no. Tak vidíte to. Tady máme ukazatel, že vlastně, když tam svítí jedna kulička, tak 300 až 332, 340 až 370 a 3, to znamená teplotu 380 až 400. Vidíte to tam, jo? Asi to tam vidíte. A vidíte tu miniaturnu houbičku tady. Špongiu, jak by řekl Palo. Palo, já si tam něčeho hrknu na tu špongiu. Hejte se. Normálně to vyndám. To je aj stojánek, miniaturný. Miniaturní stojánek a hlavně je tam ta špongia. To je super, že? Dáme ji napít. Co? Houbička. A jak nám krásně povyrostla. No, parádička. Tady z toho ten přebytek někde upotřebím na moju houbičku třeba. Co přijde vylet, tak a nechám si namočenou špongiu, houbičku, vidíte, že houbičky rostou, u mě na stole jedna vyrostla, a pak, že nerostou houbičky. Tady máme USB kabel, tak vybereme si nějaký adaptér, copak, vybereme si nějaký adaptérek. Ale jaký? Na jaký na 5V by to bylo ideální? No. Tady máme USB adaptér a já se musím podívat, jestli to podporuje i nějaký chytrý adaptér, nějaký výkonnější. Nebo kolik to bude chtět adaptér vůbec. Jestli tomu bude stačit 5V, nebo to bude chtět 10V, kolik W. Jestli se tady něco dovíme. Tak tady
se jakoby nic nedovíme. Se nedoví, kvítku medový. No, každopádně my si tam můžeme dát měřáček. A můžeme si to změřit. Dáme si měřáček, použijeme ten jejich srandovní kabel a podívejme se, tady toto je jenom 5V. Hele, to je co miniatura krásná, miniaturna. A to by mělo jít tady. Tak uvidíme. Dáme tam napájení. Co máme tady? Hele. Tam normálně kalafunu. Kalafuna, mik. No, tak tu si tady nechám. A tady máme cín. Ale jeho tam strašně málo, toho cína. A kdo ví, co je to za cín. Tak tento cín si vymotáme, ten čínský. A já použiju tady ten s tím vysokým obsahem stříbra, nebo co to je. A na ten já jsem zvyklý totiž. Hlavně, když už nic, tak jsou na něho zvyklý. Jsme na sebe takzvaně fixovaní, tak já si tam nafixluju ten můj. Tak jestli nemáte nic proti, já si to tam nafixluju a bere to 300 mA, jo, když se na to dívám teď. Moment, já to tady motám jak moták. Já to musím motat pěkně, aby tam toho vyšlo co nejvíc. Co nejvícero, aby mě tam vešlo, abych měl tady co nejvíc toho cínu a nebyl nějak uchuzen. No paráda, krásně to tam namotává. Yeah. No a uvidíme, máme hotovo, tak máme tam kvalitní teď. Kvalitní. Tady ten použijem na pokusy. A nevím, jestli je tam baterka. Ale myslím si, že baterka tam ani není. A nic tam nesvítí. A je tam 390. A až jsem to dlouze držel, tak tam začaly blikat všechny tři ledky. Už to svítí, takže bere to 390 mA. Na dvě taky a na tři taky. Tak, teď se vám to chtěl ukázat. Jedna, dvě, tři, jedna. Nic, tak na jednu kuličku to nedělá nic. To by mělo mít těch 300 stupňů, co? Nechce to roztopit ani ten cín. Tak dáme dvě. Co tak dvě? Pustíme tu kalafunku. A ten cín. Jo, na dvě to. Na dvě nám to krásně. No, už nám to fakt čí. Já to snížím zase na jednu. A teď už to jde, jak se to rozehřeje. A funguje to bez toho? Funguje. Funguje to na baterku jenom. Vidíte to, nevidíte? Já vám to přizvětším, jo? Dívejte se na to, jak to krásně. Jako funguje to. Nějaký drátek nebo něco? Tady? Tady, zde?
A to mám jenom zaplé na tu jedničku. Jo, úplně v pohodě. Kde jste, tady. Jo, úplně v pohodě. Tak to fakčí. To faščí. Ty jo. To normálně, houbička. Tak, vychladili jsme hrot. Totálně. Jo. Tak si ho vyndáme. Mrkneme na to žihadlo. Ty jo. No to funguje. Tak se do toho mrknem. Co nám to ten Číňan, co nám to poslal? Zkusíme to rozpitvat. Mě by samotného zajímalo, tam bude asi to, asi lionka, ne? Jaká kapacita baterie se skrývá uvnitř. Ale nevím, jak se do toho leze, jestli se tam vůbec do toho má cenu dostávat. Asi nemá. Asi to vzdám, než bych to zničil. Každopádně to nabiju. A potom už to nebudu asi dráždit. Chtěl jsem, že bych to rozpitval, ale když nevím, jak se to pitvá, to bych mohl zničit. To bych mohl zničit a to bych nerad. A je to příjemné, není to takové obří. Je to příjemné, no. Dobrá. Si to nechám nabit. To je ještě ten stojánek, dělejte se, jo. Když to tam budete mět, tak vlastně vy si to můžete takto opřít. Nebo takto si to můžete opřít. A vždycky si to pěkně, jo. Aby se vám to neválalo po zemi. Tady je takový drótik. Krásně si to opřete. To je blbost, co? 3,7 V baterie a normálně to faští. Na nějaké takové zaletování jednoho drátku, když vám upadne. Třeba do auta bych si to mohl dát. To je nápad. Ale já mám v autě 220 V. Ale na nějaké příležitostné připájení něčeho. To zajímavá varianta, no. Zajímavá. Jo, já jsem měl plynovku někde. Jo, plynovku. Plynovku, tu mám tady. Z Lidlu. Ale ta plynovka, nevím, no. Ta plynovka prostě dojde plyn a jste v prdeli, jo. Takže navíc se to blbě startuje. Nevím. Plynovka je plynovka prostě, no. Toto je takové příjemnější, no, že to můžete vlastně jenom nabit a opětovně použít, no. A já jsem se teďka díval, že když tady dám ten USB kabel, tak tady krásně něžně svítí kontrolka nabíjení. A nabíjí se nám to. Tak to fakčí, no. Nevím, kolik stál tady ten blbec, ale dohromady to stálo 2 kila. Takže to byl dobrý kauf. To byl dobrý kauf. Budeme pájet. Jo. Paráda. Nechám to nabít. Uvidím, kolik se tam vleze. Já si to vyrestartu schválně. A vám to ještě ukážu teda. Vám to ještě teda předvedu zde. Že to opravdu bere 390 mA. Jo, teď jsem právě nabil 1 mA. Tam se to sčítá, dva. A vidím, tady má pěkné napětí ten adaptér, 5,37. No, 36, 37. 3 mA už jsem do toho narval. Tak jsou zvědavý, kolik tam vleze, no. Tak si ještě ukážeme ukázku. Taková vsuvka. Nehledě na to, co jsem natočil. Krabičku jsem si upravil, abych tam mohl mít ten hrot. Jo, takže jsem si to tady prostřihl. Kalafonu jsem dal sem a s káblíkem, to sem vleze. No a mám to nabitý. A my si tady zkusíme něco připájet. Aspoň tady pocínovat pár těch bodů. Takže já bych to rozehřel na plné pecky a pak bych to snížil. Jo, tak bych to viděl já.
Tak, dáme to na tři. Dáme to na tři. Na tři čárky. Na tři čárky to mám. A už jeden. Zatím než ta pišta. Zatím se nahříváme pořád. A už jedem. No, ještě to není ono. A teď? Jo, teď už je to ono. Takže teď to snížím na tu jednu. A zkusím to jenom na tu jednu. A úplně bohatě to stačí. Jo. Krásně to tady jde pocínovat. Nevím, jestli to vidíte. Já vám to ještě přiblížím jakože víc jako víc a mám to na tu jednu, jo, a úplně v pohodičce. Krásně nám to frčí a mám to na ten nejnižší výkon vlastně, jo, a úplně bohatě to stačí. Tak já si myslím, že all right, že by to mohlo být. Jo, tak uvidíme, no. Zkusíme si tady oddělat nějaký třeba kondík, dejme tomu. Tak si tam dám cínu. A zkusím, no jo, krásně. Už ho mám přilepetěný na tom. Jo, tady ho dám na podložku. No pojď. Pojď, zůstává mě někde na prstě. Ne. Kde jsem ho hodil? Tady je. Tady je, on tady ostál, mrška jedna. Tady je. Tady ho máme, experta. Oh. Tak jo. Tak já myslím, že jo, že statečně kondíky vyndáváme. Tak asi by to bylo na nějaké to letováníčko, pájeníčko. Co tady ten polovodič? Zkusíme ho, ne? Na bakuliho metodu. Dívejte se. Tady to všecko pocínujete brutálně cínem, bakuliho metoda, a pak to půjde. A to já mám na nejnižší, počkej, já si přidám teda. Tak jsem si přidal teďka a on tam bude držet asi zřejmě, že já nemám pinzetu, mám tady, dělejte se. Já ho s tama určitě dostanu. Tady jde o to jenom, abych s tama dostal tu velikou plochu. A je důle. Tak si to snížíme na co nejmíň. Teď si očistím ten hrot. Tady na té špongy. Jo, a můžu to vypnout. Hroteček máme úplně čistý. Ještě je žhavý. A žhavil béda, žhavil drát. Tak to já mám vymyšlené, jo? Takže teď to krásně pásne do té krabičky, ale já musím ten hrot schladit. Jo. Tak to mám krásně vymyšlené. Ještě podrobně vám to krásně tady natočím. Tlačítka to má dvě, tady je směrem nahoru a dolů. A tady to má ten USB-C nabíjecí konektor. Tady. Typ C. Tak taková sranda. A tady my máme špongy, houbičku. A i s takovým stojánkem, že to tady vlastně opřete a nedotýká se to nikde plastu, ani tady. Prostě ten hrot je tady v bezpečí, když je horký. Ale krásně nám to, jo, tady když to zaostřím, jo, krásně nám to roztavilo, jo, chytlo to úplně na poprvé. Takže dobré to bude. A nějaké také přiletování jednoho drátku, říkám, není to na nějaké asi dlouhosáhlé, jo, ale je to takové jemňučké. Krásně ten hrot, jo, je prostě úplně takový, prostě že je pidi, no.
takže by se s ním dali krásně dělat takové jemné věci. Jo, měl jsem to moc blízko, tak to nechtělo to zaostřovat. Krása střídá nádheru. Dobrá lidičky, to by bylo od té rozbalovačky. A já se dovrhnu do nějaké práce zase, mám tady toho kotel. Takže u dalšího videa dík za lajky, za komenty, za zhlédnutí, za vašu podporu mojeho YouTube a já vám rád něco natočím. Tak jo, zatím bastlete a držím palce, ať se vám daří samozřejmě. A čus lidi.